Tady Devi a já vás zdravím u dalšího videa, které dneska bude o tom, čím se živím. Tahle otázka mi je tady na YouTube pokládaná totiž celkem často. Na Instagramu třeba ani tak ne, jelikož tam to mám taky napsaný v bio, ale tady to nikdy napsaný nemám. A jelikož se na to ptáte, tak jsem se rozhodla udělat celý video o tom, co vlastně dělám, když natočím videa na YouTube. Když bych měla začít úplně od samotného začátku, jak se vyvíjela moje budoucí kariéra, tak když jsem byla hodně malá, tak si pamatuju, že jsem svojí tetě řekla, že až vyrostu, tak chci být striptérka. Pohyb je sice v mojí momentální práci taky obsažený, ale tančení utyče to není. Když jsem přešla na střední školu, tak jsem se ze striptérství přesunula na psycholožku. Tenhle sen byl asi dost podmíněný tím, že v té době jsem tu psycholožku sama dost potřebovala. Později na střední jsem se z psychologie přesunula na žurnalistiku, jelikož mě vždycky hrozně bavilo psát. Už tenkrát na střední jsem psala hodně povídek, hrozně ráda jsem četla a prostě jsem celou tuhle oblast literatury a žurnalistiky měla hrozně ráda, ale nikdy jsem si nevěřila, že bych na to sama měla, že v tom mám nějaký talent. Když jsem končila střední, přišla otázka, co dál. A já jsem se rozhodla, že se chci vydat cestou sociálních věd, takže jsem se přihlásila na sociologii do Plzně, na filozofickou fakultu, na Západočeskou univerzitu v Plzni. A ze začátku vejšky byl můj plán do budoucna jasný. Chci být profesorkou sociologie a chci přednášet na univerzitě. Byť na to úplně nevypadám, tak jsem totiž byla celkem dost šprt. Byla jsem prostě takovej ten student, který měl všechno načtený, měl prostě všechny seminárky brzo hotový, všechny knížky přečtený, prostě jsem byla jako pilnej žák, který byl naštvaný, když dostal z testu horší známku než tu nejlepší. Jen taková vtipná suvka. Hned v prváku, vlastně po prvním semestru, se mi stalo, že jsem šla na zkoušku z politologie s tím, že jsem se neučila, protože jsem to prostě nestíhala. A spíš jsem se tak šla podívat na tu zkoušku, co tam je vlastně za otázky. Shodou okolností jsem tu zkoušku dala, ale za tři. A mě to potom strašně štvalo, že tam mám prostě takovou blbou známku. A řešila jsem se spolužákama, jestli se to dá jako nějak opravit. Nesetkala jsem se s pochopením. Asi tak po roce, roce a půl na vejšce jsem začala přemýšlet nad tím, že bych se chtěla spíš než cestou profesorky sociologie vydat cestou výživové poradkyně a fitness trenérky a prostě celkově dělat tyhle ty věci kolem zdravého životního stylu, protože jsem v té době už cvičila, hrozně mě to bavilo, jedla jsem zdravě, snažila jsem se nějak propagovat veganství a prostě se mi zalíbilo tohleto povolání. Což byl taky důvod, proč jsem po dvou úspěšných letech se rozhodla vejšky zanechat. Mí rodiče málem trefil šlak, když jsem jim řekla, že odcházím z vejšky, stěhuju se do Prahy a budu dělat v kuchyni. V létě před třeťákem jsem byla u ex-přítelé v Praze, tady jsem měla brigádu v restauraci, kde se mě chtěli nechat i nastálo a já jsem se prostě rozhodla tady zůstat, pracovat v téhle restauraci, udělat si během toho výživový kurz a pak prostě začít dělat to, co chci a co mě baví a co jsem plánovala vlastně dělat potom, co bych dokončila vejšku. Takhle jsem si to teda o rok zkrátila. Dle mých rodičů to byla jako škoda, protože jsem prostě byla ve škole dobrá a tak, ale já jsem za to hrozně ráda, že jsem prostě se vším začala tak vlastně o rok dřív, protože když si vezmu, že bych byla teď o rok pozadu, tak úplně se mi ta představa nelíbí, takže jsem fakt ráda, že jsem se rozhodla takhle trošku vkročit do neznáma, riskovat, ale vyplatilo se mi to. Po výšce jsem teda pracovala v restauraci, nejdřív jsem tam byla brigádně, potom jsem tam byla jako pomocná síla, pak jsem tam byla vlastně jako druhý hlavní kuchař pod šéfkuchařem, šéfkuchařová pravá ruka nebo něco takového. A pak mi vlastně bylo nabídnuto tam vlastně působit jako šéfkuchař, takže jsem tam působila tak. Celkem jsem tam teda byla rok a půl a potom jsem se rozhodla teda se osamostatnit. No a jídelníčky dělám tedy doteď, to je vlastně můj hlavní zdroj příjmu, je to to, čemu věnuju nejvíc času a tuhle tu práci fakt hrozně miluju, hrozně mě baví, hrozně mě naplňuje. Prostě vždycky, když vypouštím do světa nějakou šťastnou klientku, tak jsem hrozně ráda, že jsem někomu mohla pomoct. Takže moje práce číslo jedna je výživové poradenství, jsem výživová poradkyně. Asi rok potom, co jsem vlastně začala
začala dělat výživové plány. Už jsem se nějak tak zpamatovala z celého toho výživového kurzu, z toho všeho učení a dělání různých výpisků, co jsme museli mít a tak. Takže jsem se rozhodla udělat si další certifikaci a vydala jsem se na kurz osobního trenéra. Takže moje druhá práce je osobní trenérství. Mám teda svoji malou partu klientek. Já těch klientek nemám moc, jelikož to prostě zabírá dost času. S tím člověkem se musíte scházet ideálně minimálně dvakrát týdně. A já prostě se co nejvíc snažím věnovat tím jídelníčkům a pak se snažím věnovat ještě různým věcem okolo. Takže fakt mám jenom prostě pár klientek, takhle, který mám a hýčkám. Pak je ještě taková třetí oblast věcí, co dělám, ale neberu to úplně za práci, spíš to beru jako něco, co mi pomáhá s těma předchozíma pracema, a to je teda celý YouTube, celý blog, celý Instagram. To jsou prostě věci, co dělám celkem dlouho, hlavně teda ten blog, ten dělám, já mám pocit, že teď už nějakým pátým, šestým rokem. A jak říkám, tak tyhle ty věci furt dělám, protože za prvý mě hrozně baví, strašně mě to baví. A za druhý je to pro mě i dobrá reklama k mým pracím. No a kdybych měla jít úplně do detailů, tak bych tady určitě musela zmínit ještě svoji knížku Veganův průvodce. Tuhle tu knížku jsem teda vydala v roce 2015 a je to takovej průvodce pro všechny vegany, což tak nějak jako ten název samotný říká. Je to teda taková příručka pro všechny, kteří se buď rozhodli dát na veganskou stravu, nebo už třeba dlouho vegani jsou, ale chtějí mít třeba určitý informace takhle jako pohromadě. A jak jsem říkala, tak já jsem hrozně chtěla být spisovatelka, když jsem byla mladší, takže jsem si tenhle ten svůj sen splnila aspoň trošku tak, že jsem vlastně vydala tuhle tu svoji knížku. No a to by teda bylo tak nějak všechno, co dělám. Myslím si, že jsem na nic nezapomněla. Jak jsem říkala, tohle video jsem točila proto, jelikož jste se mě často ptali, co vlastně dělám za práci, čím se živím. Plus trochu doufám, že to třeba někoho nakopne a vydá se tou cestou, co já. V práci totiž strávíme celkem podstatnou část našeho života a strávit to něčím, co vás nebaví, do čeho se musíte nutit, je prostě dost smutný. A je potom dost těžký žít šťastný a spokojený život, když jste prostě s takhle obrovskou částí svého života nespokojený. Já když jsem odcházela z práce, tak jsem taky byla hrozně vyděšená, že prostě se neuživím, že mi to prostě tak nepoběží a že prostě skončím na dlažbě. A teď jsem úplně nejvíc spokojená, nejvíc šťastná. Dělám to, co mě baví, co mě naplňuje a i to pomáhá ostatním, takže já jsem prostě spokojená na všech frontách a fakt bych přála každému, aby našel to svý. To by bylo teda k dnešnímu videu všechno. Já doufám, že jsem vám zodpověděla všechny otázky ohledně tohoto tématu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!